Hele, vole, fízl. Nazdar, hoši. Já bych s dovolením proklouznul. O co se snažíš, vole? Jdi se bodnout, kriple. No. Vypalmuj, nepárej se s ním. Snad bysme mohli být přátelé, co říkáte? Ty vole, ten má odvahu. Možná by potřeboval lehčí slušný chování. Ale to... Drž houbu, blbečko. Jen jsem to zkusil. Rychle utečte, jde sem policie. No tak, nezlobte mě. Nazdárek. Odpal fízle! Nazdárek. Odpal... Nazdárek. Odpal... Vida, hnětka. Vida, hnětka. Vida. Do prdele. Páni. Ištokovi. Dobrý den, pan Kráci. Jak to, že znáte mé jméno? Manžel o tobě často mluví. Ty jdeš asi za ním, že ano? Ne, já jdu za váma na ten inzerát. Výborně, pojď dál, ale potichu, ať nevzbudíš manžela. Psst, pojď na balkón, ať nevzbudíš manžela. Thank you.
pán. Hele, vole, fízl. Jako bych se znovu narodil. Čau, fréři. Nazdar, vole. Jsi tady novej? Jo. Ale tohle je naše ulice. Tak koukej vypadnout dřív, než přijdeš v oksicht. Hele, kuci, dokázali byste otevřít fízlovský auto? V pohodě. A že ne? Ale moc si nevyskakuj. Tak do toho. Řek si zvoto. Hleve se, ten má výdrž. Myslím, že jste sakra dobrý prdi. Jsi piš, ty kačere. A nechtí, aby jsme se naštvali. Jsi tak nějak patřit mezi vás? Tak to asi nikdy nebudeš. Není tu pro tebe dost místa, vole. Ulice přece patří všem. Neremcej! Kašlu na vás, vy kakáči. Řekni to ještě jednou, ty ksichte. Vaše mámy jsou lidojetky. Žuvia, ty seš dobrej. Jo, fakt dobrej. Mohl bys být náš kámoš, kdybys chtěl. No, chtěl. Ale nebude to zadarmo, vole. Jste ví, že ne. Čím dřív to přeneseš, tím líp. Tak jo, co nevidět sem zpátky. Zlom páteřochu. Tak mám tady jeden supermodel. Vida, vida. Ukaž, vole. Ty hajzle, co to nás zkoušíš? Sakra, ty jsi nás chtěl podvíst. To jsem fakt netušil. Hele, dejte mi ještě šanci. Určitě něco seženu, prosím. Pro tentokrát se ještě slituju, ale příště už bys to nemusel rozchodit. Něco vám nesu. Dej to sem a nekecej, vole. Tak co? Super, ne? To je síla. Člověče, kde jsi to vzal? To je zbožíčko. Můžu si zatím odskočit tady do sex shopu? Jdi si kam chceš. Halo, je tu někdo? Nebo něco? No, pojď dál. Pana? Pana? Jenom aby. Neskušená třicítka čeká na kance, který se nebojí experimentovat. Neváhej a zavolej své Čáslavě. Telefon 06 09 321 123.
tím už by se dalo přeříznout. Dobrý den. Pěkný růžový den. Co to bude? No, poslouchám. Vlastně scháním dárek k narozeninám. Ale a pro koho pak? Pro náčelníka. Ty jsi indián? Indián bez pér. Mám na peří alergii. A to ti naskáčou pupínky? Ne. A já myslela, že ti naskáčou pupínky. Zapomeňte na to. Bude to těžké, ale pokusím se. Tak ten dárek. Jak pak se jmenuje náčelník? Hovězí hlava. Chudáček. Takové hnusné jméno. Jak pak k němu přišel? S jeho hlavou jsme trumfli ostatní rudochy. Naučil nás zakopávat dýmku míru a kouřit válečnou sekeru. Vy kouříte? Já ne. Z odsucávání sekery mám res mezi zubama. Ale náčelník kouří. Náčelník je hovězí hlava. No tak mu kup dřevěný robertek. Určitě mu uděláš radost. Ten by mě asi nepochválil. Ale to nemůžeš vědět. Co se tak nejvíc kupuje? Tak především kondomy, ale i dřevěné robertky, dále pak gely a povzbuzující kapky pro pány. Dejte mi jedny ty kapky. Máš je mít 200. To jsi zase ty. Co to bude tentokrát? Vzal bych si jeden ten robertek. Stojí pouhých 50. Tak to ujde. Koupím si ten gel. 80. Ať slouží. Díky. Chtěl bych krabičku prezervativů. Jakou pak máš velikost, Tu největší, samozřejmě. Tak pro ten případ tu mám kondom značky Macek a pak ještě specialitu značky Maso. Maso? Vyrábí je stavební podnik Laso ze zbytků skelné vaty. Můžu si ho vyzkoušet? Ovšemže ano. Spokojen? Bohužel, tenhle je nějakej vytahanej, menší by nebyl. Ale ovšem, v menší velikosti tu máme model značky Fosfor. A to je všecko? Ne, ještě je tu značka Jiskra. Ten Fosfor zní líp. Dobrá volba. Na chvilku zhasnu, aby to mělo ten efekt. Ale nepřibližujte se ke mně. Já tě nekousnu. Tak zhasínám. Je. Dobré, že?
škoda, že je tak velký. Kdo? Kondom, máte ještě menší? Už jen jeden. Vyzkouším si i ten. No konečně, to je ta správná velikost. Takže si ho vezmeš? Jasně. Dobře. Značka Cvrček je za 10. Dovoz z východní Asie. To má být urážka? Ale ani v nejmenším. No proto. To jsi zase ty. Co to bude tentokrát? Už nic nepotřebuju. Adios.